Tak, borci, máme 41 level. Máme 41 level, borci. Many months later. A jdeme na to, hoši. Ty kokos, kolik toho je tady? Tak jdeme, hoši, Brawl Box. Nemáme tam novýho Brawlera, ale Barley se hodí. A Daryl se hodí. Big Box. Coiny. Nita, Barley se mega hodí, Barley ho mám rád a Bull. Nice, 50 goldíků. Hype Brawler, chtěl by takého Brawlera. A zase nic. Jesse, tu jsme teď dostali a Rosa, nice. A ještě Bull 50krát. A Megabox, tam musí být Brawler, hoši. Tak pojďme hoši, Megabox musí být Brawler. Pojďme. Megabox musí být Brawler, jdeme. 3, 2, 1. Je tam 6, může to být Brawler, když je tady 6, může to být Brawler, hoši, je tam, yes, let's go, doufám, byl nějaký legendary, je tam Brawler, hoši, je tam Brawler. Bull, Rosa, Nita, Daryl a teď bude Brawler po Barleym, tak ukáž. Nice, Karl, akorát, že je to jenom super rare, ale nevadí. To je dobrý loot. Brawl Box. Nice. A můžeme i z Brawl Boxu padnout, hoši. I z Brawl Boxu mi může padnout. Jakože Brawler. I z Brawl Boxu, jo. I z Brawl Boxu mi může padnout Brawler, borci. Může, ok, tak jdeme na to. Akorát je tam šance menší, jasný, no. Tak to je jako když se bral kleško. 62 coinů, Bull. Nita, Jesse, ok, tak Brawl Box. Ze všeho ti to může spadnout, je jasný. Ale z Megaboxu je největší šance, chápu to. Big Box. Kot. Je ta... Ne, není. Já myslím, že to blikalo. Ale je tam Token Doubler, dobrý. Tak dáme si... Dáme si na Barleyho. Power. Jsem se úplně lek, že mám novýho Brawlera. Když to tam blikalo. Ha, zase to bliká, takže můžu mít Brawlera teďkon. Mám novýho Brawlera, to si děláš sradu. Rico. Super rare Brawler. Nice. Let's go. To je, takže máme dva nový Brawlery, aspoň budeme mít co hrát. Rosa, Daryl, nice. Tak jdeme. Rosa, ty krásu, to je opening. To jsem ani nečekal, že toho dneska tolik uděláme. Hele, Megaboxy necháme nakonec. Megaboxy necháme nakonec, hoši. Ne, Big Boxa teďko. Shelly a Daryl, nice. 100 coinů. Brawl Box. Rico, Jesse. Ty vůbec nevím, co dělají ty brouleři. Tak jsme mohli dát na Shelly, ty power. Big Boxa. Barby budou ještě hry s chatem, nevím, jestli to ještě stihneme. Ale určitě se snažím hrát s váma hodně a budu se snažit s váma hrát hodně. Pokud máš Big Boxu více jak 40 coinů, tak je tam vždycky brouler, fuck. Tak to je hustý. Nice. A teď jsem tam měl víc než 40 coinů a nebyl tam Brawler. Čím víc coinů v boxu, tím menší šance, aby ti padlo něco dobrýho. Aha, ok. Ty hrajíš i Fortnite, hraju i Fortnite, kdyby si náhodou mě chtěl třeba podpořit, když by si hrál Fortnite, tak by si mohl zadat Support the Creator v Army LP do Fortniteu, moc jim podpoříš. Tak, Big Boxa ještě tady máme. Karl, Daryl a Token Doubler. Tak. Kota, já už se těším na ty Megaboxy. Já to hrozně speedrunu, já už se těším na ty Megaboxy. Tak.
Kámo, tak teď nám chybí 3 megaboxy otevřít. Poslední 3 věci. Poslední 3 megaboxy. Dneska je na Fortnite nový update. Není, jenom nějaký stability patch vyšel. Tak jdeme na to, hoši. První megabox. Tady musí být česka, že jo? Tap! A jenom 5, takže tam není nový brawler. 16 Kota, 27 Nita, 30 Barley, 53 Karl a 54 Štely, token doubler. Tak, jdeme na 40. Ještě aspoň jeden brawler by nám mohl padnout dneska. I když abysme nechtěli moc, no už máme dva brawlery. A abysme nechtěli moc, tak jdeme na to všichni. 3, 2, 1... Jak ukáž, tap tap. 7! Oči, máme tam 7 věcí. 7 věcí, tak tam nám může padnout brawler, ne? 7 věcí, borci. 7 věcí, tam musí být brawler. Tam můžou být i 2. Jdeme na to, hoši. 7 věcí. Shelly, Daryl, Colt, Rosa. Tam jsou 2 hoši, tam jsou 2 brawleri. No ty kokos. První. El Primo. A druhý. Poco, hezký. A ještě token doubler, nice, to je odměn. A teďko poslední megavox, hoši. Sice tady jsou ani legendary, ale dobrý, mě se jako líbí, protože budeme mít co hrát. Já nemám nahraný tady ty brawlery a budou na ně určitě questy. Tak jdeme na to, hoši. Jdeme na to, megavox. 3, 2, 1, teď. Znova bude 7. Čekuj, znova bude 7. A jenom 5, tam nebude brawler. Bull, Rico, Daryl. Ale GG, dobrý. Ty kráso, dobře jsme toho pofarmili. Můžeme upgradenout Shelly, máme Prima novýho, Poka, Rika, Karla máme novýho a tady máme všechny, který bychom mohli unlocknout, jo. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, určitě hoďte palec nahoru, napište nějaký komentář, všechny komentáře si přečtu jako klasicky u každého videa. Zkontrolujte si odběr, zkontrolujte si zvonec, ať jste tady vždycky ready. Nezapojte zkontra v item shopu v kolonce Support the Creator, že máte napsáno Varmy LP, všechno malým, všechno dohromady, kliknout na adsep, moc tím podpoříte, nebojte se, vás to jistá nebude, pro vás je to zdarma, ale pro mě je to obrovská podpora a hrozivě děkuju všem členům, všem lidem, kteří podporují supportu a všem, kteří se koukáte na moje videa a na moje streamy. Vidíme se u dalšího streamu nebo u dalšího videa a teď už si tady to video nesmíme zapomenout zakončit naší krásnou něčnou větou a hlavně mějte se krásně.